Vítejte a hezkou neděli vám všem. Václav Havel, Václav Klaus a Miloš Zeman. Jméno třetího českého prezidenta už známe bezmála 20 hodin. Historicky první přímá volba prezidenta, respektive volební účast, je jedním z důkazů, že lidé nestratili o politiku zájem. Miloš Zeman za své vítězství v prezidentské volbě může podle všeho poděkovat i Nečasově vládě, a to kvůli její neschopnosti. Vyplývá to z nejnovějšího sociologického šetření společnosti Median pro dnešní otázky. Drtivá většina voličů souhlasí s tím, že v prezidentské volbě šlo o vyjádření osobních sympatí a důvěry kandidátům. Většina dotázaných, přesně 66%, ale souhlasí s výrokem, že ve finále historicky přímé volby prezidenta šlo o vyjádření postoje právě k současné Nečasově vládě. Rozložení podpory v příjmových skupinách a mezi sympatizanty stran společně s údaji o vnímání voleb ukazuje, že Miloši Zemanovi se podařilo poměrně úspěšně prosadit ideologické vnímání volby jako souboje levice a pravice nebo souboje proti vládě. Pro úplnost sociologické šetření agentury Median mezi voliči druhého kola se uskutečnilo v pátek a v sobotu na reprezentativním vzorku bezmála 1400 respondentů. Už za několik málo okamžiků vám nabídneme diskuzi 5 místopředsedů politických stran zastoupených ve sněmovně. Pozvání přijali místopředsedové Zdeněk Škromach z ČSSD, Martin Kuba z ODS, Miroslav Kalousek z TOP 09, Jiří Dolejš z KSČM a Petr Skokan z Věcí veřejných. A o jakých tématech se po dnešních otázkách začne mluvit? Krušné časy, Nečasovy vlády. Zvolení Miloše Zemana prezidentem republiky je zásadní komplikací pro Nečasův kabinet. Podle Zemanových slov pronesených v sobotu večer v rozhovoru pro Českou televizi by bylo dobré, aby došlo k pádu Nečasovy vlády a aby se konaly předčasné volby. Dlouhé čekání na prezidenta NKÚ. Nejvyšší kontrolní úřad je bez prezidenta už rok. Podle zvoleného prezidenta republiky Miloše Zemana se tato situace musí rychle změnit. Zeman chce strany zastoupené v poslanecké sněmovně přimět k tomu, aby se co nejrychleji dohodli na osobě budoucího prezidenta NKÚ, kterého by jako prezident republiky jmenoval. No jestliže je jakýkoliv úřad, to není jenom NKÚ, neobsazen rok, no tak to svědčí jak o neschopnosti navrhovatele, tak o tom, že tento úřad zřejmě teď nemůže plnit svoje funkce. Čekání na nové ústavní soudce. Personální situace ústavního soudu se příští týden znovu zhorší. V pondělí totiž vyprší 10leté funkční období Jiřího Muchy a počet soudců tak klesne na 12. Jde o mezní číslo. Nově zvolený prezident Miloš Zeman chce navrhnout Senátu jména 3 nových soudců ústavního soudu nejpozději do 2 měsíců po své březnové přísaze. Uvedl to v rozhovoru pro Českou televizi. 8. březen roku 2013 je dnem, kdy nově zvolený prezident České republiky složí na Pražském hradě slib a ujme se úřadu. Nejdůležitější čísla druhého kola přímé volby prezidenta nám teď z virtuálního volebního studia České televize shrne Marcela Augustová. Díváme se tedy do tváře nově zvoleného českého prezidenta, kterým se stal Miloš Zeman. Svého soupeře ve druhém kole Karla Schwarzenberga porazil v poměru 55-45. Pokud jde o hlasy, tak tedy Miloše Zemana volilo zhruba 2 miliony 700 tisíc lidí, zatímco Karla Schwarzenberga 2 miliony 200 tisíc lidí. Pokud jde o volební účast, tak ta ve druhém kole nakonec nepřevýšila o něch 61% z kola prvního a ustálila se na 59,1%. Dodává z virtuálního volebního studia České televize Marcela Augustová. Nově zvolený prezident České republiky Miloš Zeman dal už v sobotu večer v prvním velkém rozhovoru pro Českou televizi najevo, že to vláda premiéra Petra Nečase za jeho prezidentování nebude mít rozhodně jednoduché. Připomeňme si Zemanova slova. Já se domnívám, že je-li vláda držena stranou, která nevzešla ze svobodných voleb, nikdo ji nevolil a je vlastně tvořena jenom přeběhlíky od Věcí veřejných, že by bylo na místě, ale to je můj občanský názor, který jako prezident nebudu skrývat, aby byly předčasné volby a aby se do parlamentu dostaly pouze ty strany, které mají alespoň 5% důvěru občanů. Konstatoval v sobotu večer v rozhovoru pro Českou televizi nově zvolený prezident Miloš Zeman. Pohled stran
tedy představitelů politických stran zvolených do poslanecké sněmovny v roce 2010, přichází právě teď. Hosty dnešních otázek jsou místopředsedové, místopředseda Senátu a ČSSD Zdeněk Škromach. Vítejte v otázkách, hezký dobrý den. Dobré poledne. První místopředseda Občanské demokratické strany, ministr průmyslu a obchodu Martin Kuba, ODS, dobrý den. Hezkou neděli. První místopředseda TOP 09, ministr financí České republiky Miroslav Kalousek. Hezkou neděli, děkuji za pozvání. Poledne. Vítáme místopředsedu KSČM, poslance Jiřího Dolejše. Hezký den i vám. Také příjemný den. A pozvání přijali místopředseda věcí veřejných poslanec Petr Skokan. I vám přeji hezké dobré poledne a dobrou chuť. Martine Kubo, přiblížila se Česká republika zvolení Miloše Zemana prezidentem předčasným volbám? Tak já zaprvé si myslím, že je důležité poblahopřát vítězi voleb. Myslím si, že je dobře, že čeští občané měli možnost si takto v přímé volbě zvolit svého prezidenta. Ta volba dopadla poměrně jednoznačně. Je třeba říct, že žijeme v demokracii, kde vláda je odpovědná parlamentu. To znamená, je legitimní, pokud má podporu 101 poslanců, které v téhle té chvíli dávají podporu vládě. Já myslím, že tento výrok pana prezidenta je částečně třeba ještě vnímat v kontextu toho, že jeho kampaň byla skutečně jako levicového kandidáta postavena částečně protivládně, to znamená proti stávající vládě současné, a myslím si, že vláda má plnou legitimitu. Byť... Jinak řečeno, vy se utěšujete tím, že v následujících 4 týdnech Miloš Zeman lidově řečeno vyměkne a že nebude uplatňovat svá předvolební a krátce povolební slova vůči vládě. Já bych neformuloval tu větu, jakoby, že vyměkne. Já myslím, že skutečně vláda je odpovědná poslanecké sněmovně a podpoře 101 poslanců, tak je stavěna naše ústava. Byť i my v ODS, a myslím, že to řada lidí v ODS vnímá, ne všechny poměry v koalici nám dělají radost, ne všechny věci, které se udály s těmi subjekty a nově vznikajícími subjekty z věcí veřejných, a myslím, že to byla věc, která často zněla na kongresu, tak v téhle té chvíli má vláda podporu 101 poslanců, a pokud členové ODS budou cítit, že naplňuje program ODS, kterým šla do voleb, pak má smysl pro ODS, aby tato vláda setrvávala. V tomto smyslu pohled nově zvoleného prezidenta je jeho pohledem, legitimním názorem. Zeptám se jinak, odpověď ano nebo ne. Přiblížili prezidentské volby a vítězství Miloše Zemana Českou republiku předčasným volbám? Jednoznačná odpověď ano nebo ne? Já v téhle chvíli myslím, že takto to nelze vykládat. Odpověď Miroslava Kalouska. Tak vedle toho, že bych také chtěl poblahopřát Miloši Zemanovi, chtěl bych poděkovat těm 2,25 milionu voličů, kteří podpořili Karla Schwarzenberga. Já si myslím, že Miloš Zeman má na ten názor zcela jistě právo a pravděpodobně ho bude ještě často opakovat, to zcela určitě. Nicméně vláda se zodpovídá poslanecké sněmovně. O předčasných volbách rozhoduje poslanecká sněmovna, nikoli v prezident republiky. To znamená, ten výrok je sice mediálně výrazný, protože ho říká budoucí prezident, ale v našem ústavním systému nemá vůbec žádnou váhu. Miloš Zeman o tom rozhodovat nebude. Ale prezident republiky jmenuje premiéra i členy vlády. To je jemu svěřená pravomoc ústavou. Podle vašeho názoru, a jednoznačná odpověď stejně jako u Martina Kuby, přiblížilo zvolení Miloše Zemana prezidentem republiky Českou republiku k předčasným volbám? Podle mého názoru určitě ne. Podle mého názoru názor Miloše Zemana je názor, na který má právo. V našem ústavním systému nemá absolutně žádnou váhu. Samozřejmě, že prezident republiky jmenuje premiéra v okamžiku, kdy ten premiér není jmenován. On toho premiéra sice jmenuje, ale neodvolává. Prostě v tomto směru má plné právo si Miloš Zeman toto říkat, teď si říká, co chce, ústavní váhu to nemá. Když jsme ještě u Miloše Zemana, tak nový prezident nebo zvolený prezident Miloš Zeman má na své straně i většinu voličů v názoru, že jeho volba byla volbou i proti Nečasově vládě. Připomeňme si data z exkluzivního sociologického šetření agentury Median pro Českou televizi. Tato data naznačují motivaci voličů ve druhém kole přímé volby prezidenta. Drtivá většina voličů souhlasí s tím, že v prezidentské volbě šlo o vyjádření osobních sympatií a důvěry kandidátům. Většina dotázaných, přesně 66%, ale souhlasí s výrokem, že ve finále té historické
prakticky přímé volby prezidenta šlo o vyjádření postoje k současnému Nečasově kabinetu. Rozložení podpory v příjmových skupinách a mezi sympatizanty stran společně s údají o vnímání voleb ukazuje, že Miloši Zemanovi se podařilo poměrně úspěšně prosadit to ideologické vnímání volby jako souboj levice a pravice a jako souboj, respektive boj proti vládě. Pro úplnost to sociologické šetření Medianu pro Českou televizi pro dnešní otázky mezi voliči druhého kola se konalo v pátek při otevření volebních místností a v sobotu při uzavření volebních místností na reprezentativním vzorku zhruba 1400 respondentů v celé České republice. Podle vás by neměla vláda s výsledkem té prezidentské volby naložit, když se Miroslavu Kalousku jasně ukázalo, že to byla jedna z mnoha dalších voleb proti Nečasově vládě? Miloši Zemanovi se podařilo toto téma do kampaně vložit. Podařilo se mu to celkem úspěšně, byť se samozřejmě volil prezident republiky, nikoliv vláda. Je tedy zřejmé, že první místopředseda této vlády měl onen handicap vůči někomu, kdo s žádnou vládou nebyl spojován, na tu Zemanovou už se zapomnělo za těch 10 let. Takže zcela určitě. Ale zcela určitě to svůj vliv mělo. A vláda by z toho neměla vyvodit korekci, když to jsou další prohrané volby pro vládu a pro vládní strany? Já jsem hluboce přesvědčen, že o vládě rozhodují volby do poslanecké sněmovny. Kdyby o vládě rozhodovaly například volby do krajských zastupitelstev, tak pokud si dobře pamatuji, tak by po každých krajských volbách musela okamžitě odstoupit vláda a volební období bylo pouze 2 leté. Já si nepamatuji žádnou vládu, která by uspěla i v krajských volbách. Není pochyb o tom, Zdeňku Škromachu, že levicová opozice, reprezentovaná především sociálními demokraty a pak také komunisty, ke kterým se dostaneme, získává potom sobotním zvolení Miloše Zemana výrazného spojence v boji proti Nečasově vládě. Při pohledu na pravomoci prezidenta republiky danému ústavu, o čem mluvil Martin Kuba i Miroslav Kalousek, kterými kroky vám pomůže Miloš Zeman, aby ten boj proti vládě byl úspěšnější? Tak já bych taky ještě chtěl popřát Miloši Zemanovi, myslím, že i sociální demokracie to jasně vyjádřila, že tady podporuje jej jako budoucího prezidenta. Taky bych chtěl poděkovat našemu kandidátovi Jirkovi Dienstbierovi, který tedy bohužel neuspěl a skončil na 4. místě. A každopádně ale se ukázalo, že vlastně tak, jak před volbama se hovořilo o tom, že vlastně politici a politické strany jsou těžko volitelné, tak vlastně protagonista jedné z vládních stran, vlastně předseda TOP 09, pan Schwarzenberg, v podstatě málem jako se dostal až do finále. Do finále se dostal. On se dostal do finále, ne? Do finále se dostal. Určitě. Ale nestal se vítězem. Tak. A myslím si, že to je jasný signál. To přece není jenom o prezidentovi. To není člověk, který dneska může říct, měl jsem tolik poslanců, senátorů. Otázka, jak kdo koho přemluvil v zákulisí. Ale tady je skoro 3 miliony občanů, kteří ho prostě volili. A kteří nevolili, a umím si představit, jak by bylo prezentováno zvolení předsedy vládní TOP 09 jako vlastně legitimizace všeho, co tahle vláda udělala, včetně té Topolánkové, ve které pan Schwarzenberg byl taky ministrem zahraničí. Teď zpět k té otázce, které kroky očekáváte od Miloše Zemana, aby byl opoziční boj s Nečasovou vládou účinnější? Tak já myslím, že ty první kroky už udělal tím, že se vyjádřil jasně k tomu, že zpochybnil vlastně vůbec legitimitu této vlády. Nikoliv na tom, že má podporu poslanců, přeběhlíků, kteří odešli z věcí veřejných. To samozřejmě je možné. Ale je vůbec podivné, že se tady uzavírá koaliční smlouva se stranou, která vůbec neprošla volbami. Jaké další kroky, krom sobotního vyjádření Miloše Zemana pro Českou televizi? Já myslím, že velmi zajímavé byly jeho informace o tom, že navrhne ústavní soudce, že navrhne jednání o NKÚ, aby tady jsme měli už konečně zase nového představitele. A zároveň myslím, že určitě zajímavé budou i jeho návštěvy na jednání vlády, kde předpokládám, bude prezentovat své názory, které se v mnoha věcech blíží velmi představě. Jinak řečeno, myslíte, že i ty návštěvy Miloše Zemana na vládě mohou přispět k oslabení pozice kabinetu premiéra Petra Nečase? Odpověď Jiřího Dolejše na stejnou otázku. Které kroky očekáváte od Miloše Zemana, které by mohly být úspěšné v cestě České republiky k předčasným volbám?
Tak především prezident a patří úcta k této ústavní funkci, čili blahopřání vítězi a respekt k poraženému, tak prezident může moderovat situaci v době ústavní krize. Václav Klaus to několikrát udělal a v podstatě tím, že vybojoval čas, tak si myslím, že vládě Petra v Nečase zachránil krk. Protože byly situace, kdy byly tak rozhádaní, že kdyby ten vývoj šel rychleji, tak se ta vláda rozpadla. Čili to je možnost prezidenta. To, do jaké míry řekne své představy na zasedání vlády, či zda navštíví jednotlivé frakce v parlamentu, to je role maximálně inspirativní a myslím si, že zkušenosti a vzdělání Miloše Zemana určitě vedou k tomu, aby se taková inspirace vnímala. Ale to je ústavně všechno. Ale výsledek těchto voleb já vnímám jako potvrzení dlouhodobého poklesu důvěryhodnosti této vlády. I krajské volby byly také hodně o vládní koalici. Občané jsou v podstatě dneska, pokud jde o důvěru vládě, zhruba na 15%, možná ještě méně. Čili tato vláda dlouhodobě důvěru nemá. Troufnu si říct, že do voleb ji těžko získá. A pokud původní 118 mandátů se dneska zredukovalo na pracné obnovování prosté většiny, což ukazovala například tahanice kolem hlasování v loňském roce o balíčku pana ministra Kalouska, kdy museli tři poslanci z kola ven a místo nich nastoupil známý arestant. Tak to ukazuje, jak formální legalita této vlády a mandát této vlády se obtížně rodí a prohlubujete ještě víc nedůvěru občanů. Pane místopředsedo Skokane, nakolik vám konvenují slova zvoleného prezidenta Miloše Zemana, že když vládu tvoří strana Lidem, že by bylo dobré, aby se rozdali karty znovu, byť Věci veřejné jsou pod tím 5% práhem nutným pro zvolení do poslanecké sněmovny? Tak mi si dovolíte, abych nejprve Miloši Zemanovi také upřímně a z celého srdce pogratuloval k jeho vítězství v prezidentských volbách. My jsme, já osobně, Miloše Zemana podporovali a samozřejmě je to pro nás radost. Musím ocenit i kandidáta, který nezvítězil, Karla Schwarzenberga, za, řeknu, důstojný souboj. A pokud se týká předčasných voleb, tak určitě my se budeme snažit udělat všechno pro to, aby tato vláda neexistovala. Pokud budou nutné předčasné volby, tak budeme usilovat i o ně. Tady se mluví o koalici, která za chvíli už to bude rok, co žádná koalice neexistuje. Tady neexistuje žádná koaliční smlouva a vládne se na smlouvě jakýchsi dohod mezi jakýmisi lidmi. A to pro nás je nepřípustné a budeme rádi, když budou nové volby a vše se vyčistí. I přesto, že se může vyčistit sněmovna od Věcí veřejných a že vy vlastně ve skrytu duše jako Věci veřejné můžete jít uvnitř neoficiálně tu strategii, čím později volby, tím lépe, protože být Bárta chce jako možný předseda Věcí veřejných vrátit Věcem veřejným opět důvěru voličů? Tak nakonec důvěru ve Víta Bártu vrací soud, který vynesl sice nepravomocný rozsudek, ale osobozující. Takže se ukázalo, že to všechno, co bylo naneseno na Věci veřejné, tak že bylo naneseno účelně a se zcela jiným úmyslem. Ale naším cílem Věcí veřejných není za každou cenu být v poslanecké sněmovně a oddalovat. My máme spoustu práce, jak na komunální, tak na krajské úrovni. V těchto obou oblastech bychom se chtěli do budoucna angažovat a položit tak základy věcem, jako se nám například podařilo prosadit přímou volbu prezidenta, tak pokračovat v našich věcech i na nižších úrovních. No, zavedení přímé volby prezidenta, tady s výjimkou komunistů, kteří nebyli pro změnu ústavy, tak se si jako politické strany řekli o silnou hlavu státu, která... Já vás ale musím korigovat. My jsme byli pro přímou volbu prezidenta, protože jsme ocenili, že to voliči chtějí. Ale byli jsme proti prováděcímu zákonu, který jsme považovali za nepovedený. Prostě pro ten způsob, který byl zvolen, včetně ověřování těch podpisů, abych byl přesnější. Tak, ale není bez zajímavosti, jaká očekávání mají voliči, kteří se zúčastnili druhého kola od přímo volené hlavy státu. Znovu se podíváme na výsledky nejnovějšího sociologického šetření a interpretace toho, proč voliči hlasovali tak, jak hlasovali. V populaci oprávněných voličů v dny voleb převládly spíš očekávání spojené s Milošem Zemanem. Ovlivňování činnosti vlády
je jedním z těchto očekávání. Víc dospělých respondentů si také přálo prezidenta, který je vyhraněný a vyjadřuje i kontroverzní názory, se kterými každý nesouhlasí. Než prezidenta smířlivého a spojujícího, to je názor voličů, kteří se zúčastnili druhého kola volby prezidenta. To sociologické šetření se uskutečnilo na vzorku 1400 respondentů. Sami už to vidíte. To poměrně velké číslo, které očekává, že Miloš Zeman právě bude protiváhou k vládě Petra Nečase. Martine Kubo, Miroslave Kalousko, jako členové vlády, dovedete odhadnout, jaký vliv na chod vlády mohou mít pravidelné účasti Miloše Zemana? S tím počítá, že možná každý týden nebo 14 dnů ho budete mít na vládě, Martine Kubo. Já myslím, že je to legitimní právo pana prezidenta navštívit vládu. Já znovu jsem přesvědčen o tom, že vláda je především zodpovědná podle naší ústavy poslanecké sněmovny, jí se musí zodpovídat. Já plně souhlasím s panem kolegou Kalouskem a je to, řekněme, standard ve všech evropských zemích, že vláda, která dělá nějaké reformní a nepopulární kroky a je v polovině svého vládnutí, tak každé volby většinou to odrazí, ať už jsou to ty krajské a tady se nám do té periody trefily i prezidentské. Miloš Zeman jako výrazná osobnost a kandidát dlouhodobě levicový dokázal toto využít. Je to plně legitimní a myslím, že to je výsledek, kterým se v těch volbách také objevil. Teď vliv pravidelných návštěv Miloše Zemana budou-li časté, řekněme, týdenní, 14-denní na samotný chod vlády? Já myslím, že chod vlády by měl zůstávat stejný, chod vlády by měl být podřízen tomu, co vláda chce dělat, měl by být podřízen programům těch koaličních stran, ty by měly být schopny si svoji vládu prosadit. Skutečně nejsme v prezidentském systému a tato přímá volba by neměla být ani v České republice přechodem k prezidentskému systému, ani tak nebyla nikdy deklarována. Nemyslíte, že bude? Já v téhleté chvíli si to nemyslím a žádné změny v ústavě tímto směrem nenastaly, takže já jsem přesvědčen, že vždycky bude záležet na síle vlády, na její soudržnosti a schopnosti prosazovat svou politiku a zodpovídat se parlamentu, byť legitimně obhajovat svoje názory před prezidentem, to si myslím, že do té politiky patří, ale měla by to být vždycky korektní obhajoba. Co jsem zaznamenal na této volbě, a myslím si, že je to problémem posledních let v České republice, je spíše ta politická tady vyhrocenost, ten souboj, který je stavěn až nesmiřitelně. A já si myslím, že čeští občané více očekávají to, co je v demokracii běžné, že probíhá souboj mezi pravicí a levicí, ale o názory. Ale od Miloše Zemana, když se oháníte názorem veřejnosti, od Miloše Zemana veřejnost očekává, že bude protiváhou vládě Petra Nečase. Miroslave Kalousku, vy jste dlouhá léta ve vládě. Jaký vliv očekáváte pravidelným návštěvám s frekvencí týdne či 14 dnů na chod vlády? To rozhodování na centrální úrovni státu se děje podle pravidel, které se jmenují Ústava České republiky. A tam jsou jasně vymezené pravomoci pro prezidenta republiky, jasně vymezené pravomoci pro vládu. Pochopitelně kdykoliv může prezident republiky navštívit jednání vlády, nepochybně tam s ním bude nakládáno s veškerou úctou, která prezidentu republiky přísluší. Pana prezidenta si zdvořile vyslechneme, diskuze s ním budou vždy inspirativní a zajímavé. Nicméně nakonec vláda rozhodne na základě své odpovědnosti, kterou má vůči voličům a vůči ústavě, nikoliv podle toho, co si přeje nebo nepřeje pan prezident. Jinak řečeno, jediný vliv, který mohou mít pravidelné návštěvy Miloše Zemana na vládě, budou ty, že vlády budou delší. Tak může být i zajímavější diskuze. Pan prezident Zeman, v té době už bude prezidentem, je člověk s obrovskými politickými zkušenostmi i znalostmi, to znamená, tu diskuzi může obohatit. Může to pro tu diskuzi na vládě být přínosem. Ale rozhodně to nemůže znamenat, že ho bude vláda poslouchat. To já myslím, že s tím nemůže nikdo počítat. Pane ministře Kubo, počítáte s tím, že to bude ještě Václav Klaus, kdo bude jmenovat nového ministra obrany České republiky, protože Česká republika už několik týdnů čeká na nového ministra obrany, nebo si ještě počkáme 4 týdny, až vám ho bude jmenovat zvolený prezident Miloš Zeman? To je vždycky otázka, na kterou já, když ji dostávám, tak opakovaně odpovídám, že personální složení vlády plně patří do kompetence pana premiéra. Vy jste se v ODS, protože jste první místopředsedou Občanské demokratické strany, tedy
pravou rukou premiéra, stranickou pravou rukou premiéra, tak byste se nebavili o tom, že Petr Nečas chce na to místo jmenovat nestraníka a že tím novým ministrem obrany bude s největší pravděpodobností velvyslanec České republiky v Berlíně Rudolf Jindrák. My jsme se bavili na KDVC společně s kolegy o tom, že bychom rádi jmenovali nestraníka, nebo že bychom byli rádi, aby byl jmenován nestraník, na kterém se shodnou předsedové všech koaličních stran. To bylo jednání, u kterého si myslím, že jsme byli oba dva i s panem místopředsedou Kalouskem přítomni. A dále to jednání již probíhá na úrovni předsedů koaličních stran, to znamená hlavní diskuze mezi panem premiérem a předsedy Karlem Schwarzenbergem a Karolínou Pík. S vámi premiér nekonzultovali jméno velvyslance? Přiznám se, že personální věci skutečně, tak jak jsou stavěny personály ve vládě, jsou plnou odpovědností pana premiéra. On to takhle vždycky deklaroval a není to stranické rozhodnutí grémia. Je to dobrý tip? Rudolf Jindrák? Já v téhle chvíli neumím posoudit, ale pokud to bude člověk, na kterém se dokáží shodnout předsedové koaličních stran a bude to člověk, za kterého oni budou, řekněme, připraveni nést tu odpovědnost s řízením toho úřadu a pan premiér se tak rozhodne, pak já to budu respektovat. Vám Karel Schwarzenberg naznačil, že by to mohl být Rudolf Jindrák, velvyslanec v Německu, který by se stal ministrem obrany? Já musím upřímně říct, že i kdyby mě cokoliv naznačil, tak bych se stejně necítil oprávněn to v té televizi říct, ale my jsme to v rámci, jaksi ve schonu té předvolební kampaně, jsme to skutečně nekonzultovali a my máme plnou důvěru v pana předsedu Schwarzenberga. Prostě to jméno vzejde z dohody tří osob, což jsou předsedové tří koaličních stran a my to budeme respektovat. Já jsem opravdu žádné jméno zatím neslyšel. Očekáváte vy jako opoziční poslanci a v tomto případě i senátora jako místopředsedové opozičních stran, že vláda, jestliže prochází rekonstrukcí, chce předložit veřejnosti staronové koaliční prohlášení a vládní prohlášení, takže předstoupí před poslaneckou sněmovnu se žádostí o důvěru Petře Skokane? Tak určitě by to vláda měla udělat. Jaké bude personální složení té vlády, o tom rozhodne především pan ministr financí podle toho, komu co nabídne. My víme, že to takhle zatím funguje. Vládu tedy neřídí premiér, respektive personální složení neřídí premiér, ale Miroslav Kalousek. No jistě, teď to sledujeme. Vy máte nějaké zkušenosti, jste s Miroslavem Kalouskem ve vládě byli? Téměř rok, já jsem s Miroslavem Kalouskem. Takže on vám jmenoval také vaše ministry. To znamená, že měl vliv na personální politiku věcí veřejných a obsazování resortů. Snažil se o to, ano. Já myslím, že tohle snad ani nemusím komentovat. Každý máme svobodné právo se veřejně strapňovat. Já ho panu poslanci brát nebudu. Já bych se držel tady tématu a já si myslím, že by bylo nejlepší, když by vláda se zamyslela nad tím, aby z vicepremiérky pro nic udělala vicepremiérku pro udržení vlády za každou cenu. A tato nová instituce by jak si mohla pojmout řadu lidí z poslanecké sněmovny a udělat na ně takové vazby, aby jsme se nedostali k předčasným volbám. Vy počítáte, Jiří Dolejši, s tím, že vláda předstoupí před sněmovnu se žádostí o důvěru, pokud tedy platí to, že nám vláda a vládní strany chtějí předložit nové programové prohlášení nebo staronové programové prohlášení? Vláda tuto příležitost měla opakovaně a propásla ji, protože, jak známo, tak hlasování o nedůvěře znamená shromáždit hlasy proti vládě. Hlasování o důvěře znamená přesvědčit i ty volně pobíhající poslance, kteří se přiklání k vládě až na poslední chvíli a někteří čistě jenom proto, že se jim nechce do předčasných voleb. Takže to je úplně jiná matematika. A paní místopředsedkyně vlády, já myslím, že už tu funkci, po kterou požaduje tady kolega Skokan, má. Protože pokud si pamatuju, tak vyhrožovala, že do 10. ledna odejde z vlády a neodešla. A samozřejmě je věcí koaličních vztahů, mocenských koaličních vztahů, jak se vychýlí počty ve vládě. Už dneska, kromě původních 6 ministrů, má ODS nestraníky, na které má přímý vliv pan ministr vnitra, možná bude mít pana ministra obrany. Já si myslím, že prostě lidem tím, že nechce do předčasných voleb, tak je tlačena ke kompromisům, které asi
ukazují, o co jim jde. Dnes si myslím, že je situace taková, že předčasné volby je jediné, co by uspokojilo veřejnost. A tyhle šachy uvnitř koalice si myslím, že tomu už nikdo nevěří. Zdeněk Kuška, Macho. Já myslím, že je to celkem jasné. Tady probíhá v přímém přenosu de facto vlastně politická korupce, prostituce, protože za funkce se udržuje vláda. Madame Pík, která drží tuhle vládu, tak víceméně ukazuje v praxi, jak to je. Prostě za tuhle funkci vám tu vládu podržíme nebo ne. Já bych rozuměl tomu, kdyby tady byla koaliční vláda ODS TOP 09, podporovaná nějakou skupinou poslanců, ale a nechápu, jakou koaliční smlouvu. Každé tři měsíce je tady vládní krize. Každé tři měsíce je tady nějaká koaliční smlouva. Tahle vláda už by měla začít. Tahle vláda už by měla začít uklízet na těch ministerstvech, už by měla se začít chystat na to, že odchází, protože to už není pololetí. To už je rok do voleb, i kdyby nebyly předčasné. Takže tahle vláda už by se měla připravit na odchod a měla by uvažovat, aby něco ještě rozumného pro lidi udělala. A něco z těch zvěrstev, které bohužel díky těm krizím a neustálým handlům v té vládě, tak aby konečně aspoň ještě využila toho půl roku, který ještě má reálně k něčemu něco napravit, aby napravila třeba S-karty. Bohužel církevní restituce budeme muset napravit až my, důchodovou takzvanou reformu, vytvoření zase jakéhosi pilíře, handl jaksi s některými finančními skupinami, aby si zabezpečili své lidi, až nebudou ve vládě někteří a v parlamentu. Takže takhle to funguje, teď to vidíme v tom. Tahle vláda už nemá žádnou budoucnost. Předstírat, že tady bude připravovat nějaké nové prohlášení rok před volbama, lidi, je to naprostý nesmysl. Předložíte to nové prohlášení, respektive tu staronovou koaliční smlouvu, Martine Kubo, a kdy? Ta staronová koaliční smlouva se projednává, myslím, že by měla být hotová na začátku února, ale je třeba říct, že přeci koaliční smlouva je určitým dokumentem, ve kterém ty koaliční strany vyjadřují svoje priority. Z tohoto pohledu my chceme řadu těch priorit vypíchnout ve smyslu toho, že vnímáme, že tato vláda má před sebou určitý zbytek toho období a za ODS především říkáme, že v něm chceme zohlednit ty ekonomické priority. To znamená to, co vláda může udělat pro ekonomický růst České republiky. A také netvrdíme, jako možná někteří kolegové z ČSSD, že vláda umí zařídit ekonomickou prosperitu. Ona má určité nástroje, něčím tomu umí pomoct. Možná kolegové by více tvrdili, že se zadluží a napumpují peníze do ekonomiky a zvednou tím ten růst. My jsme vládou, která tvrdí, že chce podporovat růst, ale ne na úkor veřejného zadlužení. A to je legitimní debata, kterou spolu vždycky pravice a levice povede, ale tato vláda má před sebou ještě nějaké funkční období v téhle té chvíli. Protože už nic neudělá, protože je slabá a závislá právě tu na lidem, tu na přeběhlících, respektive bývalých poslancích Občanské demokratické strany, kteří vás opustili. Já musím říct, že mě osobně to dění v té koalici a já některé ty výroky pana místopředsedy Skokana považuji za velmi zvláštní, protože především Věci veřejné byly tím fenoménem, který vytvářel poměrně nestandardní procesy v té koalici, ale pokud tady kolegové říkají, že vláda propásne příležitost jít si pro podporu, no tak já musím říct, že opozice už xkrát přeci propásla tu příležitost, kterou vždy deklaruje veřejně s velkým mediálním humbukem, že vyjádří nedůvěru vládě. Přitom už když jdou na to zasedání, tak kolegové z ČSSD ví, že se ani zdaleka neblíží té 101. A vy počítáte s tím, že si obnovíte důvěru s tím staronovým koaličním prohlášením? Já jsem přesvědčen, že toto staronové koaliční prohlášení nenese naprosto nic úplně nového, něco, co tyto strany nedeklarovaly. Se žádostí tedy nepočítáte? Nese pouze upravené priority, upravené parametry a není něčím převratným, co by tyto strany nikdy nedeklarovaly. Miroslav Kalousek? Jenom velmi stručnou reakci na to, že slabá je vládě, se nic nepodaří, nic neudělá, nic neprosadí. Vzhledem k tomu, že leden skončil rozpočtový rok, já jenom zopakuji, že tato vláda jakkoliv celý rok slyšela, že se jí rozpadne rozpočet pod rukama a že nedodrží deficit, tak dodržela deficit poměrně hluboko pod schválenou hranicí. Jakkoliv skoro celý rok slyšela, že neumí čerpat prostředky z fondů Evropské unie, tak rok 2012 byl nejlepší čistou pozicí v historii čerpání prostředků od roku 2004. Vyčerpali
Nikdy v minulosti jsme neměli lepší čistou pozici, což je 70. Ne, já jenom opakuju. Stále jsme nevyčerpali ani polovinu těch prostředků za 7 let. Ano, jestliže v roce 2040 čerpalo velmi málo, v roce 2012 se vyčerpalo 74 miliard, je to prostě nejvíc, který tato podle pana Škromacha slabá a neschopná vláda, tak nejlepší čistou pozici dokázala tato vláda v roce 2012. I vy souhlasíte s tím, že by vláda neměla v souvislosti s novým nebo se staronovou koaliční smlouvou a programovým prohlášením jít před sněmovnu se žádostí o důvěru? Pane redaktore, koaliční smlouva není ústavní dokument. To je instrument, který si ty koaliční strany domlouvají pravidla svého jednání a chování. Já si dokonce vzpomínám na koaliční vlády, které žádnou koaliční smlouvu neměly. Nikdo to po nich nepožadoval. To je prostě věcí těch stran, jestli tu dohodu udělají písemně nebo ústně. Samozřejmě já nejsem schopen předvídat rozhodnutí vlády. Budu-li tázán na názor, tak na té vládě řeknu, že nedoporučuji s novou koaliční smlouvou žádat o důvěru už jenom proto, že o nedůvěře se za poslední rok tuším hlasovalo asi 5krát z iniciativy opozice a ten postoj poslanecké sněmovny je celkem stálý a neměný. 5krát za posledních 2,5 roku. Nebo 2,5 roku, pardon. Není pochyb o tom, že výsledek historicky první přímé volby prezidenta ovlivnila sociální situace v České republice. Znovu nabízíme nejnovější sociologická data, která se týkají chování voličů ve druhém kole prezidentské volby. Vychází z výzkumu mezi voliči, který pro Českou televizi zpracovala agentura Median. Ten výzkum ukazuje, že Karel Schwarzenberg jako jeden ze dvou finalistů historicky první přímé volby prezidenta vyhrál jen ve skupině lidí s čistým měsíčním příjmem nad 30 000 korun. Ti měli zároveň vyšší volební účast, ale nestočilo to na překonání výrazné podpory Miloše Zemana mezi těmi nízkopříjmovými skupinami. I to naznačují nejnovější sociologická data, která mají otázky k dispozici. Z těch sociologických dat také můžeme vyvodit faktory, které vedly k vítězství Miloše Zemana. A ještě jeden pohled v té souvislosti. Ten pohled vychází z toho, jak volili ve druhém kole přímé volby prezidenta sympatizanti nejsilnějších politických stran zastoupených v poslanecké sněmovně. A jejichž představitelé jsou tady s námi dnes v otázkách. Sami už vidíte, že voliči levice se nakonec sjednotili za Milošem Zemanem. A to výrazně. Je to poměrně silně. Sami vidíte z těch červených procent 660 u sociálních demokratů a 54% voličů KSČM dalo hlas Miloši Zemanovi, 42% pak byli nevoliči. Naopak Karel Schwarzenberg ztrácel u sympatizantů ODS a to především kvůli poměrně vysoké míře neúčasti sympatizantů ODS a také i kvůli volbě Miloše Zemana. Věděli jste, že každý desátý sympatizant Občanské demokratické strany volil Miloše Zemana. Pane ministře Kubo, bylo to pro vás překvapení? Že jste si u každého desátého sympatizanta zvolil levicového prezidenta? Tak pro mě úplně upřímně to příliš překvapení nebylo. Protože já, když jsem projížděl regiony, tak jsem vnímal, že pro členy ODS nebyla ta volba tak naprosto jednoznačná. Řada členů volila Karla Schwarzenberga jako volbu proti levicovému kandidátovi Miloši Zemanovi. Byť je pravdou, že Karel Schwarzenberg není pro řadu členů ODS typicky pravicovým kandidátem, byť jeho historické angažmá u strany zelených přeci není nic, co by bylo ryze pravicového. A potom to mělo také řadu, řekněme, nějakých konkrétních problémů. Já za sebe mohu říct, že třeba u nás v Jihočeském kraji problematika Národního parku Šumava a právě zkušenost ze stranou zelených a příslušnost Karla Schwarzenberga v určité chvíli k této straně byla věcí problematickou pro řadu členů a myslím si, že i určité, řekněme, přešlapy v té kampani, ať už to byla po prvním kole ta nešťastná hymna a výroky, které se týkaly dekretů, tak pro řadu občanských demokratů byly prostě věcí, která pro ně byla otázkou, koho volit. Nebyl ten hlavní problém spíš v tom, že jste se báli Karla Schwarzenberga na Hradě jako občanští demokraté a vaši sympatizanti, protože by se hegemonem na pravici mohla stát TOP 09, protože vy jako občanští demokraté každým dalším krokem a každými dalšími volbami akorát ztrácíte.
Já myslím, že takhle to nelze vykládat. My jsme přeci jako pravicová strana, strana koalice podpořili Karla Schwarzenberga výroky grémia. Myslím, že jsme to udělali legitimně jako zodpovědný koaliční partner. Byl to jasný výrok, ale myslím si, že také v žádném případě nelze překládat procenta, která získal Karel Schwarzenberg jako procenta strany TOP 09. Stejně jako nelze vykládat výsledek Miloše Zemana jako strany práv občanů Zemanovců. V tomto smyslu to není. Musím říct, že pro řadu voličů to rozhodování nebylo pouze pravo-levé, ale neslo v sobě i jiné atributy a pro některé členy třeba ODS nebo sympatizanty je Miloš Zeman sice levicovým kandidátem, ale dlouhodobě s jasnými názory a čitelným a v pozici prezidenta si jej třeba dovedli představit. Takže pro mě tato čísla nejsou nijak překvapivá. Očekáváte turbulence teď v Občanské demokratické straně, když byl zvolen Miloš Zeman, protože z několika regionů už se ozývají hlasy, že ODS nemůže vyhrát volby do poslanecké sněmovny, ať budou v řádném nebo mimořádném termínu, pokud se nezbaví Petra Nečase jako premiéra. Cítíte tyto taky v rámci organizací ODS? Jednoznačná odpověď. Já necítím ty tlaky takto personálně, já cítím diskuzi uvnitř ODS, která byla na kongresu a zněla tam velmi silně, jak já objíždím regiony, tak tam zní stále velmi silně, že ODS... Ona posiluje i po tom kongresu, to znamená, že... A ODS musí změnit svou komunikační strategii, obhajování svých priorit ve vládě. No ale promiňte, to jste nezměnili v těch uplynulých 7 týdnech a máte po kongresu. Je pravdou, že já mohu komentovat období, pokud jsem já v tom grémiu seděl. To období je přerušeno nějakými vánočními svátky a provázeno prezidentskou volbou. Takže za to já mohu hovořit. Nemohu hovořit za grémium, v kterém jsem neseděl, ale je jasné, že v téhle té chvíli není ODS v úplně ideální kondici, má to řadu svých parametrů nebo z řadu svých důvodů. Je to na nás, abychom my jako ODS tuto situaci řešili. Já jsem přesvědčen, že ODS je silnou stranou. Myslím si, že nejsilnější s členskou základnou jste stále velkým potenciálem a myslím si, že máme na to, abychom toto zvládli, ale je to opravdu na nás, abychom to dokázali řešit. Připouštíte Miroslava Kalousku při pohledu na ta data, například u těch voličů s příjmem na 30 tisíc korun, že Karel Schwarzenberg v tom druhém kole přímé volby prezidenta porazil sám sebe jako předsedu TOP 09 se všemi těmi spornými projekty, které se dotkly nízkopříjmových lidí, jako slučování úřadu práce Jaromírem Drábkem, už tady padnuvší termín eskaret a podobně? Samozřejmě, že to prostě mohlo mít svůj vliv. Znovu říkám, ta vláda je nucena k nepopulárním krokům. A každý eskarta je spíš chybný krok. To je tak sporný projekt, že se, to není nepopulární, já ale... Já si nemyslím, že samotná myšlenka eskarty je chybný krok. Já si myslím, že samotná myšlenka eskarty je krok správným směrem. Samozřejmě otázka je tedy provedení té realizace, ale to myslím, že nepatří do tohoto programu. Patří, protože se na to ptám. Do tohoto pořadu. Ne, abychom teď detailně začali rozebírat projekt eskarty, promiňte. Jinak to že Karel Schwarzenberg jako předseda TOP 09 porazil Karla Schwarzenberga jako prezidentského kandidáta. Podívejte se, Karel Schwarzenberg dosáhl obrovské podpory veřejnosti. Já nevím, jak kdo, ale já se přiznám, že ještě před 2 měsíci jsem nedoufal, že by se předseda TOP 09 mohl dostat do druhého kola prezidentské volby. Myslím si, že nás bylo víc, který tím byli překvapeni. To, že Karel Schwarzenberg dokázal oslovit 2,25 milionu voličů, kterým ještě jednou děkuji, já pokládám za jeho obrovský úspěch a za úspěch rozumné úvahy a rozumu českých voličů. Ano, nezvítězil v prezidentské volbě, což je samozřejmě z mého pohledu škoda, z pohledu voličů Miloše Zemana dobře, ale neuměl bych hovořit o porážce a o neúspěchu. Já pokládám výsledek Karla Schwarzenberga v prezidentských volbách za jeho významný úspěch a ještě jednou za tu podporu děkuji. Teď mi řekněte, počítáte tedy s tím, že logicky Karel Schwarzenberg bude zvolen na nadcházejícím sjezdu TOP 09 znovu předsedou? Je to tak?
Já samozřejmě počítám s tím, že vůči Karlu Schwarzenbergovi nebude žádný protikandidát. Karel Schwarzenberg bude zvolen předsedou, povede svoji stranu do voleb, ať už budou řádné nebo mimořádné, předpokládám, že budou řádné, tedy v roce 2014. I když by vám možná jako TOP 09 a Karlu Schwarzenbergovi teď mohly pomoci ty volby mimořádné? Promiňte, my tímhle způsobem neuvažujeme. Kdybychom tímto způsobem uvažovali, tak možná i ta prezidentská kampaň byla vedena trochu více nefér také z naší strany. Ale k tomu my se prostě odmítali snížit a já jsem velmi rád, že se k tomu Karel Schwarzenberg nesnížil, k těm nepravdám a xenofobním útokům a něčemu podobnému. Takže tímhle způsobem neuvažujeme. Karel Schwarzenberg prostě nás povede do voleb do příštích a Česká republika, která přišla o poměrně historickou šanci mít Karla Schwarzenberga prezidentem, má ještě poměrně významnou šanci mít Karla Schwarzenberga premiérem. No to neudržíte do roka a půl, pokud chcete udělat z Karla Schwarzenberga, když jste z něj neudělali prezidenta, tak z něj udělat premiéra. Vy o tom hovoříte jako o mediální bublině. Já hovořím o důvěře lidí, kteří věří Karlu Schwarzenbergovi a říkám ano, Karel Schwarzenberg nás povede do voleb a každý může toto rozhodnutí udělat. Nemá-li Karla Schwarzenberga prezidentem, máme šanci mít Karla Schwarzenberga premiér. Nově zvolený prezident Miloš Zeman v tom sobotním rozhovoru pro Českou televizi konstatoval, že přijal pozvání předsedy ČSSD Zdeňku Škromachu na březnový sjezd vaší politické strany. Vaše politické ambice nejsou takové, že budete kandidovat proti Bohuslavu Sobotkovi a že Miloš Zeman může vám dopomoci do křesla předsedy ČSSD? Myslíte mě? Mm-hmm. Vy se ptáte, kdyby tady měl Sobotku, ptám se Sobotky. Ptám se vás. Já jsem trošku nerozuměl tomu. Kandiduji na místo předsedu. Nemůže se to změnit po vítězství Miloše Zemana? To nic nemění na vnitřních poměrech sociální demokracii a já si myslím, že sociální demokracie je dostatečně samostatná a svébytná na to, aby mohla si o svých věcech rozhodovat sama. Sjezd nějak rozhodne, uvidíme ještě, co se do sjezdu odehraje, protože určitě budou nějaké reakce ze strany určitě Jirky Dienstbiera a některých dalších, to bude mít. A vy můžete popřít, že byste se ucházel o post předsedy? Nikdy jsem se o to neucházel. Ucházel jsem se v roce 2005, kdy jsem jako jediný kandidoval tenkrát proti Standovi Grossovi. A možná, že to byla historická šance sociální demokracie. V březnu nebudete chtít kandidovat proti Bohuslavu? Já myslím, že půl roku před volbama, kdy se očekává, že sociální demokracie, a já věřím, že vyhraje a že bude mít podporu občanů, že vyhraje tyhle volby, prostě by bylo oslabením této strany, kdyby tady nastal nějaký bratrovražedný boj. A já si myslím, že tandem Sobotka-Hašek je dobrý tandem, byť každý k tomu může mít nějaké výhrady. A že by měl pokračovat. Ti to by měli vést a že určitě nenastane situace, aby předseda TOP 09 byl budoucím premiérem, protože ta arogance, ta agresivita, kterou tato strana dlouhodobě do společnosti zanáší, je neskutečná. Že se daří mediálně líčit pana Karla Schwarzenberga jako jakéhosi Lidumila, ale podívejme se na Jandákův plot, podívejme se v Novém Veselí, co dělají vaši příznivci. A jakým způsobem začalo to vajíčky, pokračuje to fackama občanům na ulici, pane ministře, že? A podobně, tu agresivitu do společnosti, nesnášenlivost, sociální neklid zanášíte vy svými opatřeními. A když se hovoří o tom, že kdo bude předsedou TOP, no samozřejmě, když Mirek Kalousek rozhodne, tak bude předsedou, protože a nemyslím si, že to je jenom o tom předsedovi TOP 09, ale i o jiných věcech. A Nechme na veřejnosti, pane místopředsedo, aby sama posoudila, kdo v té kampani vystupoval arogantně a nesnášel. Já myslím, že to není jenom otázka. Skutečně to nechme na veřejnosti, já doporučuji. Já jsem vám tak neskákal do řeči, ale dobře, když už tak budu na vás reagovat. To není přece věc jenom veřejnosti, to je věc, jakým způsobem to líčí média. A média máte v rukách. Má vaši příznivci ty média v mnoha případech vlastní. A když se podíváte, jakým způsobem píší o levici, o sociální demokracii, ale i o dalších stranách, je to jednoznačné PR pro TOP 09 a vaše lidi. Vlastně v podstatě jim připisují charakterové vlastnosti, které nemají. A naopak, pod prahem toho, tady vyvoláváte střety, vy sám provokujete lidi, aby na vás jakoby šli agresivně, když jsou demonstrace a podobné věci, ale už nerespektujete
Když se podíváte, jakým způsobem jsou líčeny. Statisícové demonstrace v Praze proběhnou i veřejnoprávní televizi krátkými šoty. Desítky občanů protestujících proti koalici v krajích jsou líčeny. Buď chcete používat věcné argumenty. Zase tady od zástupců vládní koalice Česká televize kritizována, že vysílá odborářské demonstrace na Zpravodajské 24 v přímém přenosu. Dovolte mi, abych jménem České televize se ohradil proti tomu, protože ty demonstrace jsou vysílány na Zpravodajské 24 v přímém přenosu. A když tady říkáte, že jsme v Kalouskových rukách, tak je to nejen Miroslav Kalousek, který a další členové vlády říkají, že tady rozšiřujeme odborářské napětí v této společnosti. O soukromých médiích, protože samozřejmě veřejnoprávní televize soukromá není naštěstí. Tak jenom se pro podívejte, jak ta média často píší o Kalouskovi, často vyslovené lži a říkejte, že je mám v rukou. Ale asi je máte špatně v rukou. Jiří Dolejši, co očekává KSČM? Viděli jsme tu výraznou podporu, kterou dali právě voliči KSČM Miloši Zemanovi jako prezidentskému kandidátovi. Očekáváte, že právě Miloš Zeman například naplní to, že chce, aby vznikla levicová vláda po těch volbách, ať budou předčasné nebo řádné, a že právě Miloš Zeman bude moderátorem jednání mezi ČSSD a KSČM a posílí tím vliv KSČM na té centrální úrovni po krajích? Já především nevím, jestli pan prezident Zeman chce, aby tady byla vláda sociální demokracie a komunistů. Já jsem od něj slyšel trochu něco jiného, tedy že by respektoval volební výsledek, ale že doufá, že tento volební výsledek bude jinak vypadat. Strana Přátel občanů, aspoň já ji tak vnímám, je spíše stranou centristickou a Miloš Zeman samozřejmě měl i významné procento hlasů od ODS. Signálem byl samozřejmě postoj Václava Klause, ale prostě praxe je praxe. Například v těch jižních Čechách byla velká koalice mezi sociální demokracií a ODS. Takže zkrátka určité praktické vazby těch velkých stran tady existují a nemá to nepodstatný vliv. Na druhou stranu Miloš Zeman prosazuje věci, které tato vláda by nikdy neprosadila, které jsou zcela alternativní. A je otázka, jak tato alternativa bude prosazena, v jaké politické kombinaci. Jaký postoj tedy očekáváte jako komunisté od Miloše Zemana po těch volbách, ať budou předčasné či řádné? Hlavní mandát, který dostal od voličů, byl negativní hlas, tedy nepodpořit tuto vládu, nepodpořit prvního místopředsedu vlády Petra Nečase na Hrad. To byla především negativní volba. Část voličů samozřejmě třeba Miloše Zemana miluje, ale část voličů si především nepřála Karla Schwarzenberga na Hradě. Takhle je třeba číst ten mandát. Samozřejmě 30% všech voličů pro Miloše Zemana není málo, ale je tady 41% voličů, kterých volbám vůbec nešli a ty mohou rozhodnout parlamentní volby v roce 2014. Takže já předpokládám, že Miloš Zeman je schopen přemostit tu trhlinu, která tady vznikla za Petra Nečase. To znamená, že vyhraněně pravicová vláda prostě nejenže nedá na levicovou opozici, ale ona ji nevnímá, ona ji přímo zazdívá. A to je špatně, to by do budoucna tak to vypadat nemělo. Vy, když jste jako Věci veřejné také vyjádřili podporu Miloši Zemanovi, co si od té podpory slibujete, jak vám ji Miloš Zeman vrátí? Tak já především si slibuji například to, co řekl pan Miloš Zeman na našem osobním setkání v České Lípě, že podpoří podnikatele, ale ne ty, kteří jako motři parazitují na našem hospodářství. To byla pro mě velice důležitá slova, která možná zásadně rozhodla o tom, koho podpořím já. Další z těch slibů je, že chce být prezidentem pro dolních 10 milionů. To vyjádření je velmi důležité a pokud bude bojovat proti byrokracii, pokud bude s námi usilovat o přímé volby například poslanců a eventuálně i starostů a hejtmanů, tak to jsou samozřejmě slova, která od nového prezidenta rádi slyšíme a budeme očekávat, zda je naplní. Do
doplnění nekompletního ústavního soudu. Jeden z prvních kroků, který je před novým prezidentem České republiky. Oba finalisté přímé volby dávali najevo, že jim nečinnost dosluhujícího prezidenta Václava Klause právě ve vztahu k nekompletnímu ústavního soudu vadí. Připomeňme si další zajímavosti z výsledků sobotního finále přímé volby prezidenta. Znovu proto míříme do virtuálního volebního studia za Marcelou Augustovou. Mapa České republiky signalizuje vítězství Miloše Zemana napříč všemi regiony. Všechny kraje jsou obarvené v červené barvě, a to včetně těch, které v minulém kole volili Karla Schwarzenberga. Ve druhém kole zvítězil pouze v Praze a v jejím nejbližším okolí. A pokud bychom měli vybrat určitou zajímavost nebo nejsilnější pozici, kterou dosáhl Karel Schwarzenberg, bylo to v kraji Libereckém, kde zvítězil celkem ve třech ze čtyřech okresů. Nepodmanil si voliče na Českolipsku, ale bodoval na Liberecku, v Jablonci nad Nisou a taky v okrese Semily. Pokud se podíváme na mapu velkých měst, pak i tady Miloš Zeman oproti minulému kolu posílil, protože v prvním kole vyhrál v Ústí nad Labem, v Jihlavě a v Ostravě, ale teď ve finále prezidentské volby přidal taky Pardubice, no a taky další krajské město, a to Olomouc. Dodává z virtuálního volebního studia České televize Marcela Augustová. Podle budoucího prezidenta Miloše Zemana je neudržitelná situace nejen u ústavního soudu, kterému budou po pondělku chybět už tři soudci, ale i ve vedení nejvyššího kontrolního úřadu. Připomínám, že NKÚ je bez prezidenta už rok. Podle Miloše Zemana se tato situace musí rychle změnit. Zeman chce strany zastoupené ve sněmovně přimět k tomu, aby se co nejrychleji shodli na osobě budoucího prezidenta nejvyššího kontrolního úřadu, kterého by pak jako prezident republiky jmenoval. Říkají to tomu vyjádření přání prezidenta, aby se laskavě tento ctihodný zákonodárný sbor ráčil konečně dohodnout na tom, koho mě navrhne. A pokud sami kandidáta mít nebudou, tak se velmi rád sejdu s předsedy poslaneckých klubů a budeme diskutovat o někom, kdo opravdu té korupci dokáže vzdorovat. Jestliže je jakýkoliv úřad, to není jenom NKÚ, neobsazen rok, no tak to svědčí jak o neschopnosti navrhovatele, tak o tom, že tento úřad zřejmě teď nemůže plnit svoje funkce. Konstatoval v sobotním prvním velkém rozhovoru pro Českou televizi nový prezident Miloš Zeman. Dovedete všichni tři jako místopředsedové stručně, jasně a výstižně odhadnout, jestli tlak Miloše Zemana může přispět k tomu, že do měsíce, do dvou od nástupu do funkce pošlete novému prezidentu republiky jméno kandidáta na prezidenta NKÚ Petře Skokana. Tak přicházející pan prezident hodil poslanecké sněmovně rukavici. On řekl, že očekává návrhy předsedů poslaneckých klubů, na kterých se shodnou. Takže já si myslím, že předsedové poslaneckých klubů zastoupených ve sněmovně by se měli rychle sejít a přemýšlet, jaký návrh předloží novému panu prezidentovi. S jakými jmény půjdete vy jako Věci veřejné do těch jednání? Tak já ty jména nebudu tady říkat, ty budou příslušet předsedům dalších klubů, pokud nás na to jednání vůbec přizvou. Vy žádná jména nedáte? Dáme jména, ale dáme nejprve kolegům předsedům a nebudeme je dávat tady ve vašem pořadu, omlouvám se. Urychlí nástup Miloše Zemana do prezidentského úřadu schodu poslanecké sněmovny na novém prezidentovi NKÚ Jiří Dolejšek? Já myslím, že především ten nástup a jeho výroky, které tady byly citovány, obnažily tu neochotu se dohodnout. A tato neochota, když je zviditelněna, tak působí jako politický faktor. Takže ti, kteří tuto nedohodu blokovali nebo vytvořili, klub KSČM to rozhodně nebyl. My bychom sice byli schopni navrhnout kvalifikované lidi do vedení NKÚ i za nás, ale rozhodně bychom respektovali dohody a přispěli bychom do těchto dohod. A pokud tyto dohody nevznikly, tak viníka hledejte někde jinde. Samozřejmě vláda má v parlamentu většinu, byť teda se skládá pouze z dvou klubů a jakýchsi zatulených poslanců, 8 poslanců za frakci Lidem. Považujete se za viníka Miroslava Kalousku? Nepovažuji se za viníka, ale jsem zcela jistě jeden z těch 200 odpovědných. Já jsem si uvědomil, že tady včera večer byl určitě mnohem veselý než dnes. Nicméně má určitě má Miloš Zeman pravdu.
tady má prostě pravdu, jestli jeho apel urychlí nebo neurychlí volbu prezidenta NKÚ, to nevím. Ale nepochybně má pravdu, že by to měla poslanecká sněmovna. Tak kdo jiný by to měl vědět, když máte vládní většinu v poslanecké sněmovně a měli byste se shodnout na jménu kandidáta? Někdy se ta shoda velmi těžko hledá i v koalici. To se tak prostě stává. Takže problém je u ODS. Zvláštně. Ne, vůbec ne. Prostě všichni neseme svůj díl odpovědnosti. Ty volby jsou navíc ještě tajné. To znamená, já si vzpomínám na celou řadu tajných voleb, kdy sice existovaly jasné dohody, ale za tou plentou prostě každý poslanec je sám se svým svědomím. Kdy koalice přijde se svými návrhy tedy? Promiňte, neumím odpovědět. Mohu pouze říct, že tady má Miloš Zeman pravdu, že bychom to měli udělat co nejrychleji. Martine Kubo. Já za ODS mohu říct, že je to téma, které jsme diskutovali na grémiu, jsme na ta jednání připraveni s personálními návrhy a je to ohledání té schody. Neumím v téhle té chvíli časově ohraničit. Jak jste právě se svými personálními návrhy, když to nechce říct Miroslav Kalousek, tak jste tu situaci zablokovali, protože jste na post prezidenta NKÚ dávali své vysloužilé lidi, což zasvadilo TOP 09 a starostům. Je ODS v rámci toho, aby tento důležitý post byl konečně po roce bez prezidenta tedy obsazen, tak změnit ty personální návrhy, aby se na nich shodla většina v poslanecké sněmovně? Já pouze skutečně zase mohu říct období, kdy já jsem u těch debat v grémiu seděl, za to mohu hovořit a tam mám pocit, že jsme připraveni na hledání toho kompromisu a nejsou to žádná jména, která by byla z jména aktivních politiků ve vysokých nějakých funkcích politických. A my jsme skutečně připraveni ten konsenzus hledat. Kdy se dohodnete v rámci koalice na těch jménech? Umíte odhadnout ten čas? Tak my máme zítra výkonnou radu, máme grémiu. Myslím, že skutečně ODS nebude stranou, která by brzdila hledání toho kompromisu. Hoří to tedy? Jste si vědomi toho, že... My považujeme také tuto věc za věc, která je třeba řešit rychle. Je třeba přiznat, že ten rok bez postu, bez obsazení postu prezidenta NKÚ je zbytečně dlouhá doba. Je třeba tu schodu najít. Jednou větou Zdeněk Škrmach. Sociální demokracie a její starostové jsme přesvědčeni o tom, že by měly být, že by tato funkce měla být obsazená a že by měla být dohoda daleko širší než jenom nějaká dohoda nebo jenom v rámci vládní koalice. Měla by to být politická funkce, měla by to být skutečně funkce, která bude mít důstojnost, která bude schopná ve společnosti prosadit věci i v tom boji proti korupci, ale i v kontrolní činnosti. Takže jednoznačně a trošku by mě mrzelo, kdyby třeba paní poslankyně Pík přišla s názorem, že když už tam teda rok není prezident, takže možná ten úřad je zbytečný a že ho sloučí třeba s některým ministerstvem. Nepřišla naopak. Přepněte si na zpravodajskou 24. Za pár okamžiků pokračujeme po stručných zprávách. Loučíme se s diváky jedničky a v diskuzi místo předsedů stran zastoupených ve sněmovně. Pokračujeme po stručných zprávách na ČT24.